Ahoj všichni, tady za mlásí Cityman a vítám vás u dalšího dílu z hry Cities Skylines. Ano, přesně tak, přátelé, je to tady. Opět se vracíme na místo činu, což je naše město Tropico. A jdeme budovat dál. Já jenom na začátek řeknu, že jsem si začal stavit ještě jedno město na pozadí, takže jsem se naučil pár nových věcí. A konečně vím, už jak se zvyšuje silnice, je to page down, page up. Klávesnice a my se teda do toho pustíme. Já jenom první věc, která mi tady fakt vůbec nesedí, je tahle ta silnice, kterou jsme tady na konci minulého dílu udělali, takže jej asi pravděpodobně dám pryč, protože se mi tady vůbec nelíbí. Samozřejmě tím pádem budu muset asi zbourat ty baráky, předpokládám. Ano, asi ano. Vím, že z toho asi lidičky tady v tomhle městě nebudou úplně šťastní, ale chceme, aby to vypadalo pěkně, takže se s tím musíme pohrát. Dobře, přátelé, máme tady nedostatek zaměstnanců a dokonce nedostatek elektrické energie, což je další problém. Jo, a děkuju za dobrý nápad, nebo respektive dobrou radu, to je, že není dobrý, doopravdy není dobrý to dávat takhle k sobě, i když, jak můžete vidět, tak tady se nám pomalinku začíná vytvářet jemné znečištění, je to na chvilku pauznu. Jemné znečištění, ale vidíte, že se táhne tímhle tím směrem, protože tímhle směrem jde vlastně proud vody. To znamená, že my vlastně tady tu výpust posuneme kousek vedle. A je to úplně jednoduché, klikneme si tady na to a šoupneme ji někam takhle dozadu sem. Protože přesně tak vzniká u toho znečištění a mohlo by se stát, že by nám to ta pumpa nasála, což bychom nechtěli. Ale jak můžete vidět, tady vlastně to znečištění se táhne vlastně celý. No, uvidíte ještě časem. Zatím mám, co mi Steam píše, tak mám nahráno v téhleté hře 2 hodiny, když to já si nemyslím úplně, že jsem v tom zase tolik propálil. A samozřejmě budeme teď muset ještě předělat vodovodní potrubí, který teda natáhneme tady odsaď sem. Tak, jinak jsem trochu pošteloval zvuk, abyste neohlukli, jako to bylo minulé, snad to bude v pohodě, když tak to ještě do příště zase pošteluju, uvidíme. Tak tyjo, to je úplná nádhera, to je nádhera, přátelé, to je nádhera. Jedu to na své GTX 660 a GTX 660 to za něm zvládá dobře. Sice počítač je teď trošičku víc zatížený, ale zatím to všechno frčí. No, nicméně, máme tady problém s elektrickou energií. Já se takhle kouknu, jak jsme to tady udělali s... Mám vlastně ubraný peníze, že jo. OK, dám to na stovku, nebudu se s tím zatím jak jako precizně dělat. No a teď teda pokračujeme. Šup. Já teda přemýšlím, jak to tady teď uděláme. Samozřejmě asi bych to viděl, že to tady nějak trochu protáhnu. Škoda, že tady je strašně málo stromů zrovna. Což mě trochu mrzí, ale to nevadí, protože přátelé, čeká nás to opravdu velmi velký a otevřený prostor. Tak jo, já teď budu přemýšlet, kudy. Nebo jak to tady dál uděláme, protože já jsem se to tady trochu blbě rozvrhnul. Tak tohle je příjezdovka do města. Já jsem docela jako přemýšlel, že bych tu příjezdovku udělal trochu jako jinak. Že bych musel přebourat celý tohleto, jo. Můžu tu silnici upgradeovat. Můžu udělat upgradeík. Tohle upgrade? Je to upgrade, panečku, super. Uděláme to takhle nejdřív na začátek. To bude naše jakoby takový hlavní bulvár. Něco jako hlavní bulvár. Samozřejmě teď jsem si asi odpojil elektrické vedení, už na to koukám. Koukám na to, napojuju. Šup. Tak a teď, jenom přátelé, já vám musím něco ukázat. Koukněte se na to, jo. Vidíte ty dráty? Koukejte se. Vidíte to? Ty dráty se ohýbají ve větru, jemně se houpou. To je prostě úplně super. Já jsem jako úplně vyvalil oči a říkám si, no tak to pozor, to je fakt peckozní, to jsem jako nečekal, jako jo. Já bejt jako na jejich místě, tak se s tím vůbec nedělám a prostě to tam fláknu jako texturu, že jo. Ale oni si dali doopravdy tu práci s tím, že tam ty dráty udělali tak, aby se trochu houpaly. To je prostě nádherný. To je nádherný. Já jako nemám co k tomu víc říct, je to prostě nádherný. A
Už teď mám takovou chuť tomu dát 10 z 10, přátelé, protože, a nejenom já, protože jsem se koukal na recenze a recenze jsou opravdu velmi kladné. Hodně kladné. A já myslím, že si to tahle ta hra opravdu zaslouží. Tak, já teď přemýšlím, jak to tady uděláme dál. Tak, jdeme na to. Bude tady křižovatka, nebo ji uděláme kousek vedle? Uděláme ji kousek vedle, ale já bych si rád odpočítal, jak to tady bude vypadat. Jenom by mě zajímalo, jestli tím, že vyskakuje escape, jestli je to takový nějaký jako problém, že mi to vždycky zavře toto. To jako nemusím úplně, no to je jedno. Tak, tady odsaď povede jedna ulice, kterou možná taky zase trošičku zatočíme a ještě tady uděláme jednu takovou věc. A takže bychom tuhle tu silnici tady zkusili nějak vyvýšit a udělat tady nějaký speciální most a safra, ta elektřina pořád neběží. OK, a když tam hodím zóny, tak bude běžet? Měl by, ne? Možná. Možná. A možná taky ne. Jo, no to musím natáhnout takhle. Takhle, to natáhnem takhle. Tak, už by to mělo být v pohodě? Bude to v pohodě? Jo, super. Tak, jak říkám, grafika je fakt úžasná. Nádherná. Přímo. A teď teda, když bych to udělal asi nějak takhle, předpokládám. A dám page up. Dvakrát. Jo, super. To vypadá hezky, to vypadá velmi hezky, ale já bych to rád ještě. Tady to prostě zatočíme. Tady uděláme takhle zatáčku nahoru. Já to trochu šoupnu. A zkusím se trefit, aby to bylo jakž tak šrovně. Tak bum. Víte, že obyvatelé z toho jsou trošičku jako. No, prostě nejsou nadšený z toho, že jim za barákem stavím silnici, což je super. Počkat. Teď důležitá věc. Teď chceme rovinku. Aha, oni si tam vytvářejí ty. To bude zajímavý. Já myslím, že tam nebudou. Ale to je jedno, to je v celku jedno. Když to trochu snížíme. No. To jo, tak to je hustý tohle. To já jsem tam měl dát asi tu normální silnici, teda než tohleto. Přemýšlím. Nechte mě přemýšlet chviličku. Dobře, asi to vidím tak, že no to zkusíme prostě to zkusíme. Jak to bude vypadat schválně, no. Zase utrácím, já vím. To 3000, jo. 3000 za tenhle ten kousek, jo. To snad ne. Dobře, jinak. Nelíbí se mi to, takže to celý přebouráme. Zkusíme jiný typ silnice. Tak. Zkusíme tu klasiku, ten základ, nebo mám tady něco ještě takového jako. To je hezké. Hele, koukejte, co vidím. A nedotáhl jsem elektřinu, hlavní problém. Jo, teď mám vyvýšen i přátelé, ona se dá vyvýšit i ta elektrická síť, vidíte to? To je prostě úplně úžasný. Je tak úžasný. Tak, teď jsem úplně dole. Rychle to protáhnem. Šup. Půjde to? Jo. Tak, elektrické vedení máme, takže teď už by to mělo být v pohodě. To úplně zapomněl, tyjo. Na takovou důležitou věc, tyjo, zapomenout. Ha. Tak. Mám tady silnici a jdeme na to. Mám udělat jednosměrku nebo ne, jednosměrku nebudu dělat. Tak, vezmu si to takhle, udělám si kousek dopředu. Já už jsem se to jako docela pracně učil, abych pravdu řekl. No. Co, půjde to takhle? Jo, to je hezký, to se mi líbí. Táhneme to takhle jako. Já bych zboural nějaký baráček, no tam zbourám, to je jedno. Šup. Tak, a teď. Teď to uděláme takhle, sem, jako to teda vyjde, ale vypadá to, že mi tam něco vadí, něco mi tam vadí. Viděl jsem tě. Jo, super, ale to je moc, já bych to chtěl takhle jako, Hele, mám to, že bych to měl. Jo, asi jo.
Teď přemýšlím, jestli to není moc vysoko. Ale, no, dobře, necháme to takhle a tady to zase třeba snížíme trochu. To je prostě úplně super tohleto, to se mi fakt strašně moc líbí. Tak, teď to snížíme trochu, dáme page down. Malinko to snížíme, uděláme tady takový sešup a protáhneme to tady rovně. Přepnu si tady takhle a protáhnu to sem. Tak, a je to. Vypadá to docela zajímavě, docela se mi to líbí a uvidíme, jak to využijeme v budoucnosti, protože zatím nemám jako žádný plány s tím. Ale z estetických důvodů to vypadá docela dobře. I když, pozor, tady vidím, že mi to malinko ujelo doprava. To jsem úplně nechtěl. Jo, protože jsem tam napojoval, jo, já už vím. Změna. Chceme, aby to bylo pěkný, Já potřebuji rovinku, takže mám jako odhadnout podle, jo, naklání se to. Tak já vypnu. Uchytné body. Parker. Škoda, že nejde jako, že bych si stisknul třeba shift nebo alt nebo něco, aby se mi to vyrovnalo. Co myslíte, je to rovně? Je to rovně. Tak a je to, přátelé, dobrý. Pohodička, za chviličku to protáhneme ještě dál, já tady čeknu zóny, v aktuální chvíli máme dokonce rezidenční zóny v oblibě, co se... jo, a taky tam padnul komentář ohledně Safra, elektřina, se s elektřinou, nedostatečná elektrická energie, okej. Taky jsem tam dostal radu ohledně toho, že bych ty průmyslové zóny neměl stavět tak blízko. Což je velmi dobrý nápad, protože samozřejmě já nechci, aby to město tady bylo takovýhle. A teď přemýšlím, přátelé. Jo, vidíte to, už to tady, jo, znečištění, pěkně do vody. To je super, to funguje dobře. Funguje to? Snad jo. Takže vidíte, že se to táhne přesně ve směru, kudy ta voda teče. Je to super. Tady nemáme vodu. No, nemáme tam vodu. Tak, protáhneme tady tudy. Jestli máte někdo radu, jak to vyřešit s tím tlačítkem Escape. Protože já vždy jsem... Jo, super! Oh yeah! Super. Takže teď už můžeme stavět... super. Tak skládku. Ta bude důležitá za chvíli, za chviličku mi to tady začne vyskakovat, že budeme potřebovat tu skládku. Jo, a teď přemýšlím ještě, jak to uděláme s těma obchodem, jestli je tady fakt nechám. No a jak to uděláme s tím průmyslem, co vy na to? To budu muset někam posunout. Třeba sem, kdyby se to posunuli takhle jako do toho lesa. To není zas tak špatný nápad, ale samozřejmě to tady budeme muset celý přebourat. Dobře. Takže budu se řídit radami. Prostě tady tu průmyslovou zónu mít nebudeme, ani by to nevypadalo moc pěkně, upřímně řečeno. Tak, jinak další totálně krásně propracovaná animace, kterou vám snad možná ještě v dnešním díle ukážu. Uvidíme, jak to půjde. Tak, já jsem chtěl teď to tady zbořit. Co je tenhle ten flek? To je za flek. Není to to, co si myslím, že to je. No, je to tady máme. Je to to, co jsem si myslel, že to je. Okej, ale mizí to. Že to zmizelo. Trochu. Pomůžou tomu stromy? Jako v SimCity? Zajímavá dedukce. No, vypadá to strašně. Takže, jo, prej, že tady, vidíte ten povrch? Tady totiž, tady na nás prej něco číhá, tak se na to kouknem. Najdu to tady někde? Nebo to budu muset až... Ne. Hele, hluk. Hustý. Jak je to v našem městě? Ty kráso, no, tady to nevypadá moc dobře. Tam se asi moc nevyspí.
nikdo. No prostě, dostal jsem radu, že prej mám stavět průmyslové zóny na těch tmavších místech, tak nevím, jestli je to zrovna tohleto místo, asi pravděpodobně jo. Ale, no dobře, i když tady by to možná i šlo, co vy na to, no stejně, že jo. No, tak to zkusíme tady, zkusíme to postavit tady, tady zatím, i když to dělám jako nerad, tak vám tady naházím, a někdo mi volá. To byl budík, doufám, že jste se nenekli. Tak. Takže tohle sem. Tak, pořádně to tady zastavíme. A já teď přemýšlím ještě, jak to uděláme s těma zónama tady. Tady. Takže to protáhneme sem a tady bude průmyslová zóna, tady v těchto těch místech. Jinak tady je tohleto. To tady teď zrovna ještě nejde, ale to je taková hustá věc. Se kterou teda ještě musím si o tom ještě něco přečíst, nebo jaký je prostě ten přesný hlavní účel, ale my tady totiž máme nějaký jakoby vyhlášky, oni teď teda jako nejsou zapnutý, doufám, že nekecám. Pro město, nebo pro jednotlivý ty části, no, ty území, jak tomu mám říkat. Tak a já teda, abych to neudělal nějak jako hnusně, že bych to takhle natáhnul jenom tam a úplně se s tím rozloučil, tak si s tím trochu pohraju. Počkat, tohle to takhle, pěkně to zahnem. Šup. Jo, to je dobrý. Tak. Přemýšlím, a safra. Už tam máme ty odpadky, no jo, bych na ně úplně zapomněl. Tak kam s tím, přátelé, kam s tím? Dáme to sem někam? Nevím, jestli úplně dobrý nápad, ale se nám nic jiného nezbyde. Dobře, tam postavit silnici a hned se do toho pustíme. Mám to pauznout? Tak já to na chvilku pauznu. Tak, zatočíme to tady nějak zajímavě, že bychom to udělali jako tak trochu nakřivo třeba, nebo to udělali takhle. Co vy na to? A. Víte co, jako tahle ta zatáčka se mi úplně nepáčí. No, dobře, necháme ji tam. Tak teď to budu muset zase vyrovnat, což je takový detail. Já si nastavím kameru zase trošičku. Abych jako tak měl jemné tušení, co vlastně stavím. Tak. Dobře. Takže tady už to můžu dělat přes rovinku. Se upravuje krásně terén. Tak, to vyšlo. Je dobrá práce. Tak a tady v těchto těch místech, jo, tady to moc úplně nepůjde, vidím, že to tam asi jako svah nebo něco takovýho, dobře, to nemá. Že tady budou nové průmyslové zóny plus smeťák. Počkat, ale kam ho dáme, jako aby to bylo. Dobře, tak tady udělám ještě jednu cestičku sem. Silnici, ne? Cestičku. Zdrobněliny miluju. Tak. Šup. Jo, to vyjde. To možná vyjde. Přátelé, to možná vyjde. No, i když úplně nevyšlo. To není dobrý. Tam jsme nevyužili vůbec ty místa, že jo, pro ty zóny. Tam to úplně nevyšlo. Tak tady to dáme. To by mělo stačit. Šup. Snad jo. No. Dobře. Tak. Ubouráme tady ten kousek. Pěkně se nám udělala zatáčka. A. Možná, že bychom tu zatáčku mohli taky udělat nějak kreativně trochu. Co? Že bychom ji udělali takhle? Možná nebude vůbec špatný. Takhle, že bychom to udělali. No. Dobře. Tak, vezmeme si tohleto, postaví se to tady. Aha. Jasně, dobře. To je škoda, že by to zrovna jako sem šlo, tak by to bylo asi nejlepší. Dobře, tak asi to tam stejně nevyjde. Nebo se s tím tak vyhrajem, že to tady prostě uděláme trochu ještě jinak s tou silnicí, nějak jako kreativnějc, bych tak řekl. Tak natáhneme to tady, až sem. Tady to propojí, počkat, blbě. Ta hudba je epická. Tak, takhle.
Teď to uděláme tady. Takhle, no, dobře. Jo, ono se mi to zbourá celý. Aha. Jo, dobrý, to půjde. Tak, dobře, teď vezmu odpadky a šupnu je sem. Jo, si s tím trochu pohrajeme, když máme tu možnost tady doopravdy editovat i nejmenší detaily v tomhle městě, což mi strašně, fakt se mi to strašně líbí. Lidi, mně se ta hra fakt hodně líbí, hodně moc. Tak. Přemýšlím, že se mi vůbec nelíbí tohleto. Co s tím uděláme? Nebo to necháme takhle? Třeba tady budeme stavit nějakou křižovatku. No dobře, necháme to takhle. Tak. Ještě předělám ty průmyslové zóny. Bum. Tak. Průmyslová zóna zde. A teď už jenom, nebo to protáhneme ještě sem. Nebudeme to zase přehánět. Tak, pouštím čas, ať už se nám něco děje. Tak, možná, že by nemusel být špatný tady postavit už to, nebo mám počkat. A je. No dobře, já vás zachráním. Postavím tady někde kliniku. Ale jak ho postavíme? OK. Tady. A nejsem. Yeah! Super! To je super. Jak si všimněte, jak jsem se oddalil, jak se změnila hudba. Předálím se. To je super. To bylo i v SimCity, ale tady to udělalo takové, jako že jste fakt hodně vysoko. Elektřina, zase problém s elektřinou, doopravdy. Kde mám, tyjo, jsem zvyklý z toho druhého města, jo, už se nám to tady staví, super. Kolik tam máme? Dobře, tak to vyjedeme naplno. A, voda. Jo, tamhle nedosahuje voda. Dobře, no, stejně bych to tam asi časem, no, to překopu. Překopu to a kopnu to takhle kousek vedle. Nějak takhle. Ne, ještě kousek. Takhle. To jsem se úplně netrefil, já jsem to chtěl trochu rovně teda, popravdě řečeno. Tak. Šup. Tohle můžu dát pryč zatím, i když vím, že tam budu potom stavět, ale pohoda. Tak, oblíbenost, máme plus 7 nových obyvatel. Jo, je to tak. Dobré, velmi dobré. Zase bez elektřiny, furt a stále do nekonečna, a ještě dál. Dobře. Tak, budeme velmi čistotné město na začátek, takže tady zatím budeme dávat. Jdeme takhle tři vedle sebe, aby to vypadalo hezky. Tak. Teď máme elektřiny habaděj. Habaděj, sice mám jenom plus 260, ale i to se počítá. Já se kouknu, po čem máme poptávku ještě pořád po průmyslu. Takže bychom to tady ještě trochu prokopali. Přemýšlím, jak by se to tady dalo udělat nějak kreativně. Možná bych to mohl udělat i s jednosměrek, že jo, tady. Ten komplex. Je zajímavá dedukce. Když to protáhnem to tady a uděláme zase nějakou dotáčku nebo nějaký něco zajímavého. Šup. Je to takhle. Jo. Já
si s ním ještě pohraju. Já si s ním ještě pohraju. Zatím mi to šrotí, jak to město bude vypadat. Tak uvidíme, jak to dopadne. Uvidíme, jak to dopadne. Jinak děkuju za ohlasy k minulému dílu. Je vidět, že vám se ta hra asi taky líbí. OK. Dobře. Hele, plus 470. Hezký. Tak přemýšlím, že bych tady možná ještě dal rovnou nějaký zóny a jo, ale rovnou tady postavím nějakou silnici ještě. Ještě kousek vedle. Vyjde to? Vyjde to. Vyjde to, ale vyjde to divně. A jo, nevyjde to. Nevyjde to. To je blbý. Takže kousek vedle, jo. Kousek vedle, přátelé. Šup, takže tady. No, jakž takž, dobře. Tak, to by bylo. Zatím ještě pořád poptávka po rezidenčních zónách je vysoko. Ještě přemýšlím, jak to tady předělat. Auta nám už tady jezdí pěkně. Jo, ta voda, no jasně. Tak, a je to. Ještě kouknu. Už mizí to znečištění, že jo? Kouknem na to, jak to vypadá. Jo, super, jinak si můžeme vzít půjčku, takže buďte v klidu. Přesně tady. Kdyby se náhodou něco nepovedlo, což mi se občas stává, tak a teď přemýšlet, jak by se dalo tady využít tohleto nahoře. Ve skutečnosti jsem to tady nepostavil úplně dobře, tady to, protože tady prostě budeme mít nevyužitý místo. Pa, takže bychom to prostě trošičku zabrzdit. Trošičku přetáhli vedle. Malinko. Když by to šlo tady odsaď, jak to bude vypadat? No to bude zajímavé, velmi zajímavé. Tak. Vejde se to tam? Hele, ještě kousek vedle to dáme, aby to bylo takhle. Jo, dobrý, to půjde. No a takže to budeme muset asi posunout, ale úplně celý, což? To budeme muset posunout úplně celý. Takže to budeme muset celý přebourat, přátelé. Budeme to muset celý přebourat. To není už tak hezký. To by se to tady nějak... Zatočit by to možná i šlo. No, zkusíme to. Takhle sem a takhle. A je to. Jo, dobře. Necháme to takhle a tady budou obchody na druhé straně zase rezidenční. Tak jo, přátelé, vím, že jsme toho zase v dnešním díle asi moc neudělali, ale nebojte se, já se teď budu snažit z této hry toho natáčet co nejvíc, takže již příště se těším u dalšího dílu z City Skylines. Ještě jednou vám strašně moc děkuju za váš ohlas, je to úplně super. A uvidíme, jak tohleto město dopravy dopadne. Já už se na to těším, až se nám to začne trošičku víc rozrůstat, až se nám začnou upgradeovat budovy, no prostě strašně se na to těším a doufám, že se na to těšíte i vy. Takže vám ještě jednou strašně moc děkuju vám za vaši podporu, děkuju vám za vaše komentáře, protože bez nich bych to asi nedával tak, jako to dávám v dnešním díle, takže děkuji za dobré rady. A budu se těšit u dalšího videa z této výborné hry. Tak jo, mějte se pěkně lidičky. Zatím, čau!